kecej, dětku. Máš vůbec peníze? Ticho. Nemá. Jak chceš dát? Ticho. To vy mě máte za vola. Mě, který viděl na vlastní oči Hamburg. Terst. Péke šábu. Tak pojď nahoru. Aby vám mohl vypravovat věci. Ale já si pitomí. Sámo nebo za hovno za. Já mám na triku přes 500 případů, abyste věděli, vy srabáci, s kým mluvíte. Odsuduju vás na smrt. Všichni půjdete do špitálu. Všechny vás odsudu. Taky půjdeš do špitálu. Hele, anděle jsou tady. Jako malý Jarda. Co vás to raflo? Ti fusáci se vám špacírují po ulici. To jste doktoři. Sajrejti jste. To je pořádek. Ještě to od něj chytne. Sando, buď mi Lavor. Holky, Lavor. Tak, pánové, a jeden po druhým. A nezvrhněte si to, abych si vás pak nemusel vzít s sebou. Čup. Budu prosit platit. Jo. Vlastně, já nic platit nemůžu, v tom jsou bacily.